2 takty, modrý dým a parta nejlepších kámošů. Zapomeňte na rychlé mašiny. Dneska vás vezmeme na parádní retrovýlet do Orlických hor. Naše stroje, výkvět mopedové klasiky od Babet a Korát až po nesmrtelné pionýry. Cíl naší cesty je jasný. Malebná vesnička z Dobnice, ukrytá v samém srdci hor, kde máme na víkend pronajatou prostornou chatu Děvín. 50 kubíků čisté radosti právě startuje. Jedeme. Udržet tuhle dvoutaktní skvadru v chodu ale vyžaduje víc než jenom štěstí. Vyžaduje to lidi, co umí s karburátorem i poslepu. O všechny ty naše krasavce se s láskou a obrovským přehledem stará náš hlavní mechanik Karel Roman Karpíšek. Jsme neskutečně rádi, že máme v týmu takovýho profíka. Karel je zkrátka záruka toho, že domů ze Zdobnice neodjedeme vlakem. Matador, náš doprovod. Chlapi, je to dobrý? Co říct závěrem? Orlické hory jsme pokořili. Chatu Děvín jsme vrátili v původním stavu. Litry spáleného speciálu s olejem už nám nikdo nevrátí a naše nepromoky můžeme konečně hodit do čistírny. Byl to prostě parádní trip. Přežili jsme my, přežili to i naše stroje a to je vlastně to největší vítězství. Tak zase za rok. Doufejme s čistou nádrží a o něco sušími trenkami. Mějte se fajn a pamatujte. 50 kubíků sice nemá rychlost, ale má styl. Ty vole!